Čau, já jsem Evel. Ahoj, já jsem Kamča. A chceme vám představit náš projekt, který pustíme na Hit-Hitu v nejbližších dnech. Kteří z vás nás možná znají z našich facebookových stránek, které máme. Jmenuje se to Saved and Free Animals, kde zachraňujeme různá zvířata. Obě máme rádi zvířata a veškerý volný čas trávíme v přírodě. Objíždíme útulky v Česku a na Slovensku. Všechno tohle děláme ve svém volném čase a na vlastní pěst. A proč to vlastně děláme? Protože si myslíme, že každé zvíře má právo na láskyplný domov. A taky proto, že bez zvířat a přírody by lidstvo nebylo. A proto chceme vytvořit domov pro zvířata, kterých se nemá kdo ujmout, nebo měli nelehký osud. Proč Hit-Hit? Protože na Hit-Hitu sami podporujeme různé projekty a nejenom tam. Přijde nám to jako super způsob získat peníze na náš projekt. Na Hit-Hitu to funguje tak, že lidé pomáhají lidem a každá koruna nám může pomoct k tomu, abychom pomáhali. Prostě zkrátka chceme vybudovat místo, kde se budeme navzájem učit, jak jsou zvířata a příroda důležité prostě pro náš život. Chceme tam vodit děti, učit je, co jsou bylinky, jak vznikají, prostě jak vzniká zelenina, jak roste, jak se o to musíme starat, jak vzniká prostě sýr, mlíko, aby věděli prostě, že maso neroste na stromě, aby věděli prostě, jak se mají chovat ke zvířatům, aby prostě si vážili přírody a zvířat a aby to nebrali jako samozřejmost. A potom postupem času bychom tam chtěli nějaký malý kouteček, kde budeme mít kávovar a lidi se tam budou potkávat a pít dobrý kafe a kupovat si naše bylinkové mastičky a sirupy tady od Kamilky a prostě chceme udělat takovou komunitu, aby to měnilo život jak nám a těm dětem, tak i těm zvířatům, protože to bude vlastně místo těch zachráněných zvířat, ale vlastně lidi se tam budou učit i tomu, jak se k ním chovat a jak se chovat v přírodě a jako takový nějaký společný jako zájem, aby to bylo vlastně těch lidí a těch zvířat dohromady. Tady ta kampaň poběží 45 dní od spuštění, tudíž my máme 45 dní na to, abychom vybrali tady tuhle částku, ale tady tahle částka není strop, těch peněz se může vybrat i víc, což bychom byli rádi, protože jenom pozemky, na kterých můžeme tady tohle vybudovat a zbudovat, se pohybují kolem, dejme tomu, 200 až 300 tisíc. Takže žádná sranda. Takže budeme rádi být jenom za sdílení nebo za jakýkoliv příspěvek. A věřím, že společně to dokážeme a pak si dáme kafe u nás na statku. Mějte se hezky a děkujeme.